Jsem tady pro vás s dalším guidem k Baldur's Gate 3. Tentokrát to bude guide k Barbarovi, což je velká mátička, anebo velký tank, podle toho, jakou subclassu se rozhodnete. Je to trošičku podobný jako Warrior, což už na YouTube máme, takže se můžete ještě tak podívat. Podobný hlavně v tom, že buď toto může být docela dost jednoduchá klasa, kde budete mít spousty pasivek a nebudete toho muset tolik řešit, anebo to může být docela dost komplikovaná záležitost. Takže pojďme se nejdřív pořádně podívat jak ho správně nejdřív dát dokupy, jak ho správně naklikat, aby od prvního levelu fungoval tak, jak má. První věc, kterou budete řešit, klasicky zase, jako u všech jiných guidů, který už jste mohli vidět, je rasa. Je to tady hodně podobný jako u válečníka, to znamená, hodně řešíte, jak moc velkou má rychlost, to znamená speed, je to, co by vás mělo zajímat. Z tohohle důvodu právě elf, případně drov je v pohodě. Half Org doporučuji, že jako na ty milý klasy je nejlepší. On má totiž Relentless Endurance, což může být skvělý. Mimochodem, Barbar potom dodávat něco podobného, takže to budete mít dvakrát tím pádem. Bude mnohem jednodušší vás vyřadit ze souboru souboje. Trpaslík by z tohle toho důvodu nebyl úplně dobrý, i když ty věci, co má další, jako Dark Vision a podobně, jsou docela fair, ale právě je bohužel pomalejší. Takže já tady zakliknu Halforka, nechám to samozřejmě na vás. A co se týče backgroundu, je úplně jedno, co si vyberete. Jak jsem říkal u ostatních guideů, je to spíš o tom, co si budete vybírat, co si myslíte, že budete nejčastěji dělat. Pokud budete kecací klása a budete chtít v těch rozhovorech být, tak bych doporučoval třeba něco něco na kecání, třeba jako tady je Intimidation při Solžerovi. Pokud ne, tak se podívejte na cokoliv jiného. Jak říkám, tohle je spíš takový flav, který sem tam nejspíš použijete, ale není to důležitý. Co je mnohem důležitější, jsou ability. Ability jsou naštěstí u Barbara hrozně, hrozně moc jednoduchý. Vás vlastně, když to úplně je zjednoduším, nejvíc zajímají dvě věci a to je, že vy potřebujete mít na 16, ne na 17, protože vždycky potom při dalším levelování tak budete moci dát o dva. Vy samozřejmě zase předchozí guidy, takže vy potřebujete mít na 16 ty vaše nejdůležitější staty. Samozřejmě Baldur's Gate vám už přímo tady nabízí, že ta důležitá věc je síla, proč si řekneme za chvíli, důležitá je taky konstituce. Ostatní věci si můžete nějak vytunit, ale prakticky jedno, je jak, jak říkám, nejdůležitější, co vás zajímá. A je to vlastně skoro jedna ku jedný, jo? stejně tak důležitá je síla jako konstituce. Síla je totiž důležitá proto, protože vám čím vyšší síla, tak tím vám dává větší bonusy do toho, že se trefíte, zároveň vám dává větší bonusy do demiče a vzhledem tomu, že budete vepředu, tak tu budete vždy potřebovat. Zároveň díky tomu umíte dál doskočit, což vám může pomoct v pohybu a zároveň vám to pomůže někoho šavnout, to znamená hodit na zem a pak mu můžete dávat větší demič. A zároveň jste odolnější i proti tomu, aby vám to někdo udělal zpátky, takže to je velká výhoda. Konstituce oproti tomu také důležitá pro hitpointy a zem tomu, že vy vlastně budete vepředu, jako barbar budete mít zaručeně nejvíc hitpointů. Na každém levelu si totiž hážete, myslím, jako jediný, jestli se to 12 stěnou kostkou na to, kolik se vám přidá hitpointů, tak jich potřebujete co nejvíc. Protože na rozdíl třeba od Paladina, na rozdíl třeba od Warriora, nejspíš nebudete mít zas tak dobrý obranný číslo. Minimálně ne ze za začátku a ten počet hitpointů vám to nějakým způsobem kompenzuje. Z toho důvodu jsou tyhle dvě vlastnosti to nejdůležitější. Na prvním levelu získáte dvě základní schopnosti a je hrozně důležité, abyste je opravdu zmákli se vším všudy. Tyhle schopnosti dělají vlastně Barbara Barbarem a všiml jsem si, že ne všichni hráči je používají správně nebo řekněme úplně největšímu plnému potenciálu. První vychytávka je Rage, to za začátku máte dvakrát od dlouhého spánku do dlouhého spánku a samozřejmě s levelama, tak se vám zvyšuje ten počet těch rageů, který máte. Na to potom bude navazovat spousty dalších vychytávek kolem Barbara. Zatím je důležité ale vědět, že hned na prvním levelu, to teda máte dvakrát, a kdykoliv to zapnete, tak máte plus dva damage na všechny zbraně na blízko, zároveň na všechny improvised weapon a zároveň na všechny házecí zbraně. Takže vlastně tím dáváte větší damage. Co je ještě mnohem důležitější a dělá to, nebo umí to dělat z Barbara tanka je, že máte takzvanou rezistenci na fyzickou damage. Rezistence vlastně znamená, že kdykoliv dostane váš barbar damage a je to fyzický damage, tak ten damage se půlí, což vám právě z toho barbara dělá docela pěknýho tanka. A potom máte výhody samozřejmě na silový checky a saving throws. Trvá to 10 kol, ale je tady důležité dávat bacha na jednu věc a to je, že když nebudete jedno kolo vůbec útočit a zároveň nedostanete žádný damage, tak vám ten rage padá. Je to vlastně naštvání toho Barbara, kdy je v jiném stavu, neví o sobě a potřebuje furt do někoho mlátit. Nebo potřebuje, aby do něj bylo mláceno. Jinak to padne. Na to myslete, to je hrozně důležitý. Zároveň pokud byste třeba přemýšleli nad nějakým multiklásováním, tak nemůže se během toho rage soustředit, takže to je hrozně důležitý na to to je důležitý dát bacha. Ta druhá věc je mod Defense. To říká to, že pokud nemáte na sobě žádnou zbroj, a jakože jsou ve hře i zbroje, které se vlastně považují za žádný zbroje, tak k vašemu Armor Class se přičítá váš modifier za konstituci. I z tohohle důvodu jsem nabádal hned na začátku, abyste měli vysokou konstituci. Nejenom, že budete mít vysoký hit pointy, ale zároveň se vám tím teda díky tomu z tomu zvedá i Armor Class. Ze začátku jenom doporučuji, nemyslím si, že totiž budete mít tak vysoký ten modifier toho Constitution, takže doporučuji spíš si dát Medium Armor. Proč? Protože vidíte hned dole Wearing Heavy Armor Impedes Rage, takže proto nechcete Heavy Armor, ale chcete Medium Armor, než budete mít uh, konstituci, řekněme, plus 4, plus 5, pak už budete mít docela dost dobrý Armor Class a možná i třeba nějaký, jako řekněme, zbroj, která právě se bude počítat jako žádná zbroje, tím pádem najdete vlastně jako v systému a pak uh, budete mít skvělýho tanka. Na druhém levelu pak dostáváte dvě jednoduché vychytávky. Uh, Danger Sense vám jenom říká, že uh, máte výhodu na dexterity saving throwy proti jakýmkoliv pastem nebo nějakým kouzlům uh, nebo právě když třeba nevím, na zemi něco je. Dám příklad, můj oblíbený, pokud na vás poletí fireball, tak si hážete na dexterity saving throw, jestli dostanete damage nebo ne. Tady se teda počítá výhoda, to znamená vaše postava, váš barbar si hází dvěma kostkami lepší počítá. Co budete používat na denním pořádku je reckless attack. Reckless attack funguje tak, že vy máte výhodu na útoky, když to zapnete, ale potom všichni enemáci mají výhodu na vás. Je to tak, že jdete vlastně all in, vy budete dávat větší damage, ale zároveň toho budete víc chytávat. Co je super je, Reckless Attack si dát na to, že kdykoliv uh, budete dávat útok, tak se vás hra zeptá, když se netrefíte, jestli ho chcete zapnout nebo ne. Tím pádem si hodíte ještě jednou, tím pádem máte vlastně šanci se znova trefit a není pořád zapnutý a pořád vypnutý. To doporučuju a mám pocit, že bez toho se Baldur's Gate 3 za Barbara nedá hrát. Takže na to dávejte bacha, abyste měli opravdu velkou kontrolu nad tím, kdy ten Reckless etek zapínáte a kdy ne, aby to pro vás bylo co nejvýhodnější. Na třetím levelu si potom budete moct vybrat subklásu u Barbara. Jsou tři, buď to je to Wildhard, který je docela dost customizovatelný, poměrně složitý, ale zábavný. Dá se zároveň z něj vytvořit i docela dost dobrý tank, mimochodem. Zažil jsem jako Game Master asi jednoho z největších tanků s mým kamarádem, který hrál za Wildharda. Berserker je úplně nejjednodušší pro všechny nováčky, takže doporučuji určitě těm, ať už nováčkům v Barbarianovi, anebo zároveň nováčkům i v Baldur's Gate 3. A Wild Magic je prostě jenom RNG mašina. Strašná náhoda, strašně moc může být zábavný, občas se totiž stanou nějaký náhodný kouzla, který nečekáte. Pokud to ale chcete hrát na a Vejš, tak to rozhodně nedoporučuju, protože se u toho budete jenom stekat. Na třetím levelu Barbar, který ho máte jako berserka, tak dostává jednu schopnost, která se jmenuje Frenzy. Vlastně to vylepšuje trošičku jeho rage a říká to, že vy potom můžete mít Frenzy Strike, to znamená útok na blízko, nebo Enrage Throw, což je na dálku, nebo teoreticky můžete takhle útočit i s Improvised Weaponem jako bonusovou akci. Důležité je vědět, jde to jenom jednou, pokud byste měli více do bonusových akcí, ať už z jakéhokoliv jiného důvodu třeba multiklásujete, tak dopravdy to jde jenom jednou. Ale je to další útok, který můžete použít a tím pádem si udělat z Barbara dosa do bouchače. Na třetím levelu jako Wildhard potom dostáváte jednu z pasivek, na ty se pořádně podívejte, vždycky je důležité je rozkliknout. Potom tady Birhard, vím, že je strašně silný, protože to dává, že vy můžete se jednou za čas vyhýlovat a zároveň máte rezistenci na... Všechny útoky, kromě psychického, což z vás dělá asi toho nejsilnějšího tanka, pokud byste tím chtěli jít. No a potom Eagleheart, Elghart, Tigerheart má jenom různý druhy zranění, takže tady stačí jenom dát T a potom rozkliknout a podíváte se, co to dělá, jestli vás to nějakým způsobem oslovilo. Wolfheart je potom, že vylepší útoky všech vašich ostatních, to znamená, nemyslí ten barbar jenom na sebe, ale je to trochu bav. Pokud bych šel do nějakého jako útočnějšího barbara, vybral bych si asi jednu z těchto tří pokud bych tam měl jinýho už nějakého docela dost dobrýho útočníka v té partě, tak bych šel asi do Volhard, pokud bych chtěl z toho udělat nějakého tanka, tak bych šel do Berhard, řekněme, že půjdeme do tohohle. Zároveň potom, ať už se rozhodnete pro jakoukoliv pasivku, tak protože jste najednou víc zpěti s přírodou, to je background vlastně, ten z toho archetypu, tak můžete jednou za long rest mluvit se zvířaty. Na třetím levelu Wild Magic má vlastně vychytávku, že i Rage se jmenuje Wild Magic, když budete mít tuto subklásu. Jak jsem říkal, díky tomu budete muset počítat s hodně náhodnými prvky v rámci souboje, protože to říká, že kdykoliv budete rageovat, tak se stane nějaký magical effect. Může to být něco, co vám hrozně moc pomůže, může to být něco, co vám strašně nepomůže a zrovna se vám to nehodí. Za začátku je to zábavný, dle mého názoru, potom se to trošičku ohraje, takže pozor na to. Vedle toho, tak máte ještě jednu abilitu, která se jmenuje Magic Everness, protože právě rozumíte magii a všichni ve vaší blízký okolí, tak mají výhody o proficiency bonus na saving throw i proti všem útokům kouzly, což může být docela fér. Na čtvrtém levelu potom dostáváte možnost buď to si vybrat nějaký feed, anebo můžete si vylepšit ability. Pokud si chcete vylepšovat ability, tak samozřejmě určitě sílu, tu asi bych doporučoval nejdřív a potom tu konstituci, jak jsem říkal, až na to nejvyšší číslo, což můžete tady dát do 20. Co se týče jednotlivých featů, tak asi nejsilnější je Great Weapon Master, protože předpokládám, že váš barbar bude mít nejspíš obouruční zbraň, protože to je nejsilnější. To dává dvě dobrý věci, pokud dáte critical hit s takovouhle zbraní, tak potom jako bonus akci máte další hit. Zároveň to dává ještě jednu vychytávku. Vy teoreticky se můžete obětovat a můžete obětovat to, že blbě se trefujete, ale pokud se trefíte, tak dáváte o 10 damage navíc. Pokud teda přijdete k někomu, kde máte opravdu velkou pravděpodobnost, že se trefujete, jste třeba na 99%, tak se to poměrně vyplatí. Takže to docela dost doporučuju. Pak asi všechny feety, co jsem doporučoval v jiných guidech, když tak mrkněte, je docela dost dobrý ten mobile, díky kterému se budete moc pohybovat trošičku dál. Je docela dost dobrý laky, to mám taky hrozně moc rád. A přijde mi hrozně silný Sentinel. Na pátém levelu potom dostává váš Barbar dvě hrozně silný, důležitý a naštěstí i jednoduchý věci první extra tak díky tomu můžete, když dáte první atak na blízko, tak potom můžete dát hned další, tím pádem zase mnohem větší damage, který jste schopný ze sebe vymáčknout během jednoho kola a taky doběhnete dál, což se dost hodí. Bacha je to napsáno, když na sobě nemáte heavy armor. Takže další důvod, proč by Barbar na sobě nikdy v životě ideálně neměl mít heavy armor. Na šestém levelu tak dostáváte další samozřejmě charge na svůj rage a další vychytávání vychytávka Mindless Rage, který dostáváte a jako Berserker a funguje to tak, že se to dá použít docela dost i obraně, protože když jste v tom frenzit, protože vy najednou máte frenzit a nejenom rage, tak vás nikdo nemůže obalamutit, což vlastně říká while a frenzit, you can be charmed or frightened. A zároveň kouzlo calm emotions na vás nepůsobí. Což když zapnete občas a budete bušit bez hlavě, nebo se třeba i budete zraňovat každý kolo, jenom maličko, tak zaručuje to, že nikdo třeba vás nemůže oblbnout z enemáků, což je docela fajn. Na šestém levelu dostáváte další pasivku, která se jmenuje Animo Aspect. Než se k tomu dostaneme, tak byste si mohli předtím vybrat už jednu pasivku a každý level, naštěstí, to můžete znovu změnit. Takže můžete si klidně vyzkoušet více do z těch Base Chill Hard a uvidíte, co vám bude fungovat nejlépe. Co se týče Animal Aspect, funguje to obdobně, jsou to vlastně další bonusy podle zvířete, kterýho si vyberete. Pořádně si je všechny vlastně zase můžete projít a podle toho, jaký chcete mít playstyle, tak se víc soustředit na nějakou rezistenci nebo naopak na to, že dál dosáhnete nebo že dáváte větší damage nebo že se třeba stoutujete a podobně. Mně z tohohle přijdou dvě asi nejcennější a to je Elk. Um, díky tomu jste rychlejší a zároveň všichni kolem vás, což mi přijde super. A potom stalion přijde ohromně silný, zvlášť když budete plánovat dash, což znamená sprint. Ten vám říká, že když budete dešovat, tak dostáváte temporary hit pointy dvakrát tolik, co je váš level Barbara. Což potom na 12. levelu může být 24 hit pointů, to není úplně málo, zvlášť když berete v potaz třeba to, že díky tomu deši se dostáváte dopředu a tím pádem budete potřebovat určitě nějaký hitpointy navíc, ty se vždycky hodí. Na šestém levelu jako Wild Magic, pak dostáváte možnost vlastně sobě nebo ostatním pomoct, buď to v útoku, nebo potom díky kouzlení. Máte tady ty jednotlivé bůny. Buď to můžete dát 1 D4 na to, že se někdo trefí, nebo na ability checky, což je na 10 kol. Nemyslím si, že by to bylo úplně silný, ale teoreticky se dá. Mnohem častěji podle mě využijete to, že na svého spolubojovníka použijete to, že dostane další spell slot, hádám nejspíš na nějakého nejsilnějšího kástra. Ať už budete potřebovat heal, nebo budete potřebovat nějaký hodně zraňující kouzlo, tak tohle se vám může hodit. Na sedmém levelu potom dostáváte jednu schopnost, která vám pomůže většinou začátcích souboje, a to je, že vám dává plus 3 automatický bonus na iniciativu, což je super. Další skvělá věc je, že nemůžete být nikdy překvapeni. Překvapení znamená, že pokud vás enemát překvapí. A jakože v Baldur's Gate 3 je párkrát e, nějaký jako encounter, kde se s tím počítá, že budete překvapení, tak vy nemůžete vůbec mít žádnou akci a všichni nemáci hrajou jako první a až potom teprv je další kolo. Pokud nemůžete být překvapeni, tak je výhoda, že vy se toho okola zúčastníte hned toho prvního, to znamená, hned se můžete bránit, případně hned můžete jít dopředu a tankovat e, demi aby se nedostal ten damage třeba do kástru a podobně a zároveň už můžete klidně rozdávat rány, takže super věc. Na osmém levelu vedle hitpointu, který dostanete, tak máte nové feety a jak už jsem říkal, můžete si vybrat z těch, co jsem vám nabídnul už u čtvrtého levlu, anebo si zvýšit základní ability, což doporučuju sílu a konstituci, jak už jsem říkal, síla je asi o důležitější. Na osmém levelu pak kromě samozřejmě featů a podobně, tak u Wild Heartu máte jednu abilitu, ta říká, že na vás vůbec neplatí žádný těžký terén, což může být občas docela dost důležitý. To znamená, kdekoliv by vás to zpomalilo, zpomalilo to vždycky vlastně o půlku, tak tohle toho Barbara s tohletou vyčurou se to netýká. Na devátém levelu potom dostáváte jednu schopnost, která se jmenuje Brutal Critical. Vy samozřejmě vždycky, když se trefíte kriticky, to znamená hodíte 20 na to, jestli se trefujete, tak dáváte tzv. Critical Damage uh, jenom pro jistotu. To funguje tak, že k normálnímu Damage tak si hodíte ještě jednou tolik kostek, takže většinou to jsou velké bomby. Tahle ablita říká, že k tomu házíte ještě jednou kostkou navíc, to znamená, o to větší Critical zranění budete se svým barbarem dávat. Na devátém levelu tak se vám potom uh, vedle Brutal Critical, tak u Wild Magic zároveň zvyšuje i ten boon uh, Bolstering Magic. Nakonec budete moct vlastně zvrátit zpátky z sloty až levelu 3, což už je třeba Fireball mimochodem. Na desátém levelu pak máte akci, která se jmenuje Intimidating Presence. Um, to říká to, že uh, za jednu akci tak uh, na někoho můžete dát takzvaný strach, fear. Strach dělá to, že ten, kdo se vás bojí, tak za prvý vždycky musí jít od vás, nemůže jít k vám a má nevýhody na ability checky a potom na útoky, což je docela super. Zároveň to potom můžete neustále prodlužovat, ale bacha, stojí to kolo a důležitý je, že když náhodou proti tomu ten váš cíl uspěje, tak potom už to nemůže fungovat až do long restu. Na desátém levelu potom jako Wild Heart si můžete vybrat další animal aspekt, to znamená pamatujte si to, to, co jste zaklikli předtím a k tomu si můžete vybrat něco dalšího. Tak jak říkám, pořádně si to pročtěte, já třeba teď stavím Karlach takže bude úplně strašně lítat po souboji, jsem strašně zvedavý, co to udělá a tím pádem kombinuju teda Aspect of the Beast Talion a Aspect of the Beast Elk. Na desátém levelu, když máte Wild Magic Barbara, tak už jste takový chodící ohňostroj, kdy nikdy nevíte, co z vás zrovna vyletí. A máte totiž Unstable Backslash, který říká to, že pokud jste v Rage a dostanete nějaký damage, nebo zároveň se vám nepovede uspět na nějaký saving throw, tak najednou spustíte nový Wild Magic, to znamená nový kouzlo, který nevíte, jaký bude, a to nahradí to předchozí. Takže se vlastně může točit spousty kouzel během jedné bitvy, jedno za druhým. No, na 12. levelu potom máte úplně perfektní rage a to je to, že jednou za short rest, což je hrozně důležitý, short rest, to znamená, můžete to používat relativně často. Tak když během toho, co máte rage, spadnete na nula hit pointů, tak nic toho jste zpátky na jednom hitpointu, to znamená, nejste na zemi, nepočítají se vlastně dead saving throwy, jestli budete umírat nebo ne. Což může být v bitvě dost často poměrně rozhodující. No a 12. level, opět klasika, samozřejmě zvyšuje se vám počet rageů, které můžete mít, jestli se proto tak tady už dávno máte dokonce i větší bonus a zároveň nové feety. Buď to si zase vylepšíte abilitky, nebo feety, jak jsem říkal. A máte Barbara na hotovýho. No a tím máte svého Barbara postaveného a zároveň víte, jak s ním máte nakládat podobu celých těch 12 levelů, ať už si zvolíte jakoukoliv subklásu. Co se týče itemizace, určitě chcete nějakou velkou oboruční zbraň, jak už jsem říkal, protože budete dávat velký damage se svým barbarem. Zároveň na ně, když tak házíte haste, protože tím bude dávat větší damage, protože bude víckrát útočit za kolo. Teoreticky s ním můžete i posouvat nějak po boji nějakým kástrem, aby to opravdu vždycky byl tam, kde ho potřebujete. Co se týče zbrojí, tak určitě za začátku nějakou medium zbroj, pak teoreticky žádnou, anebo zbroj, která se počítá za žádnou. Konkrétní itemy nechci ukazovat, protože chci, abyste se na ně přišli sami. Než tohle opustíme, tak chci říct ještě jednu věc, a to je, že existuje taková jako bláznivá klasa nebo subklasa, kterou můžete udělat kombinací e, dvou povolání, a to je, když vezmete barbara a vezmete manka a dáte mu tavern brawlera, tak potom je to docela dost velký kombo a je to docela dost i zábavný na blízko, když tak můžete vyzkoušet. Určitě tady někde po YouTube bude spousty nápadů, jak jít na tuhle tu docela vtipnou a jsem tam i místy broken multiklásu. Já děkuji, že jste se dívali, doufám, že vám tenhle ten guide pomohl. Samozřejmě zase někdy u jiného videa, u jiného guideu tady na korporaci. Zatím mějte se čago.